Helčo, co, co jsi vybrala dneska na pohádku? Tak ahoj lesní kamarádi, já bych dneska moc ráda pokračovala v těch krásných ruských pohádkách. Nechala jsem si knížku, z které už jsem četla jednu pohádku, Krása nesmírná. A vybrala jsem pohádku, která se jmenuje úplně stejně jak ta knížka. Takže dáme se do toho. Krása nesmírná. V dalekém carství, v dalekém panství, za devaterými zeměmi a devaterými řekami, žili kdysi car a carevna a těm se jednou narodil syn, carevič Ivan. Chůvy ho kolébali, ale ne a ne ho ukolébat. Zavolali tedy matku. Pojď, carevno panovnice, ukolébej svého syna. Matka ho kolébala, kolébala, ale nic platno. I běžela k carovi. Care, velký panovníče, Pojď a ukolébej svého syna. Car kolébá, kolébá a povídá. Spí, synáčku, spí, miláčku. Až vyrosteš, dostaneš za ženu krásu nesmírnou. Ceru tří matek, vnučku tří babiček, sestru devíti bratrů. A carevič Ivan usnul, jako když ho do vody hodí. Za devět dnů se probudil a řekl. Zbohem, tatíčku, jedu si vyhledat krásu nesmírnou. Vezmu si ji za ženu. Co tě to napadlo, děťátko? Kam pak pojedeš? Vždy děti, vždy děti teprve devět dní. Pojedu, kdybys mi nevím, jak bránil. I jeď si, jaké pak s tebou pořízení. Carevič Ivan se uchystal na cestu a šel hledat koně. Kousek od domu potkal stařečka. Kam pak máš namířeno, mládenče? Jdeš volky či nevolky? Ale dědečku, volky i nevolky. Byl jsem ještě malý chlapec, když mě otec kolíbal a tenkrát mi slíbil za nevěstu krásu nesmírnou. Ceru tří matek, vnučku tří babiček, sestru devíti bratrů. Dobře činíš, mládenče, ale pěšky tam nedojdeš. Krása nesmírná žije tuze daleko. A kde? Ve zlatém carství, v podslunečném panství až na konci bílého světa, kde sluníčko vstává. Co si teď počnu bez koně sedlaného, bez bičíku hedvábného? I co bys... Tvůj tatíček má v konírně třicet koní, jeden hřebec jako druhý. Rozkaž čeledníkům, ať je napojí u moře. Jeden vleze do vody až po krk, a když bude pít, rozbouří se vlny na silném moři, že budou narážet do strmých břehů. Toho koně si vem. Děkuji ti za dobré slovo, dědečku. Carevič udělal, jak mu dědeček poradil. Vybral si bohatýrského koně, jednu noc se vyspal, brzy ráno vstal, otevřel vrata a chystá se na cestu. Tu mu kůň řekl lidským hlasem. Padni k zemi, careviči Ivane, já se tě třikrát dotknu kopitem. Dotkl se jednou, po druhé, ale po třetí už ne. Kdybych se tě dotkl po třetí, už by nás země neunesla. Carevič ivan vyskočil na koně a rázem jako by se do země propadl. Jel daleko předaleko sluníčko se níží, noc se blíží a tu carevič spatří dvůr, velký jako město, chalupu v pevnou jako hrad. Dojel na zápraží přivázal koně ke zlatému kroužku a vešel do síní do světnice. Tam na deváté dlaždici leží v koutě na peci Baba Jaga kostlivá noha. Baba Jaga zvolala silným hlasem. Ty opovážlivý člověče, železného kroužku nejsi hoden a přivážeš koně ke zlatému? Dobrá, babičko, tak se nezlob. Však mohu koně odvázat a přivázat jinam. Tak co, dobrý mládenče, nahnala jsem ti strachu, Neboj se o svou hlavičku, sedni si tuhle na lavičku a povídej, zda si rodu vznešeného a z kterého města vzdáleného. Ach, babičko, kdyby mi radši napřed dala jíst a pít. Vidíš, že mám za sebou dlouhou cestu. Celý den jsem neměl v ústech. Baba Jaga hned vyndala u brousek prostíráček a pohostila careviče. Ten se najedl, napil a svalil se na postel. Baba Jaga se ho neptala, dokud jí sám nezačal vyprávět. Byl jsem ještě malý chlapec, když mě otec kolíbal a slíbil mi za ženu krásu nesmírnou. Dceru tří matek, vnučku tří babiček, sestru devíti bratrů. Prokaž mi tu laskavost, babičko, a povězd mi, kde žije krása nesmírná a jak se k ní dostanu. To já sama nevím careviči. Už se mi krátí třetí stovka ale o té kráse jsem jak těživa neslyšela. Jen spí, spí, zítra ráno svolám své služebnictvo, třeba o ní někdo ví. Druhého dne, časně ráno, stařena vstala, umila se, vydrhla se do běla a pak vyšla s carevičem Ivanem na zápraží a zvolala bohatýrským hlasem. Zahvízdala mládeneckým hvizdem, křišl, křikla na širé moře. Ryby a vodní hadi, Pojďte ke mně. Hned se silné moře zakolébalo, sešly se ryby velké i malé, schromáždily se rostodivní plazy a potvory mořské. Všichni táhnou k břevu v takové množství, že zakryli vodu. Kde žije krása nesmírná? Dcera, matek, tří, tří babiček, vnučka, devíti bratrů, sestra? Ptala se stařena. Všechny ryby. Všichni plazy, všechny mořské potvory svorně odpověděli. Co živy jsme neviděli? Co živy jsme neslyšeli? Kde je krása nesmírná? Kde přebývá? Zvolala Stařenak pod nebesí: Stáhni se ptactvo nebeské! Letí ptáci, letí mračno, slunce zakrývají a všichni sborem odpovídají: Co živy jsme neviděli? co živy jsme neslyšeli, kde je krása nesmírná, kde přebývá. Sklonila se stařena k zemi. Zběhni se, zvěři lesní, zvolala. Zvířata běží, zemi zakrývají, s borem odpovídají. Co živy jsme neviděli, co živy jsme neslyšeli, kde krása nesmírná, kde přebývá. No teď už nemám koho se ptát, řekla baba Jaga. Vzala Cereviče za ruku a odvedla ho do chalupy. Sotva vešli do chalupy, přiletěl pták Mogul, klesl k zemi a za okny se rázem setmělo. Ach, ptáku Mogule, kde jsi lítal, kde jsi byl, proč se stolik opozdil? Strojil jsem krásu nesmírnou, šla na návštěvu. To zrovna potřebuji, prokaž mi věrnou službu, dones tam Cereviče Ivana. Jak poroučíš, babičko? Carevič usedl na ptáka Mogula, ten se vznesl a vyletěl vysoko, převysoko. Letěl tři roky, až doletěl na zelené louky, kde roste hedvábná travička, kde voní blankitná kvítečka a tam klesl na zem. Tamhle jsou bělokamené paláce, kde žije krása nesmírná. Carevič vstoupil do města a procházel se po ulicích. Jak si tak vykračoval, došel až na náměstí a vidí, že tam katovi pacholci tlučou nějakého muže karabáčem. Proč ho bijete? zeptal se. Za to, že je našemu carovi dlužen deset tisíc a včas je nezaplatil. A kdo ho vykoupí, tomu kostěj nesmrtelný unese ženu. Carevič přemýšlel, přemýšlel, ale pak zamířil jinam. Prošel se po městě a znovu se odstl na náměstí a tu vidí, že toho muže pořád ještě bíjí. I zželelo se ho careviči Ivanovi a rozhodl se, že muže vykoupí. Ženu nemám, pomyslil si, kostěj mi nemá koho vzít. Zaplatil výkupné a šel pryč. Ale ten se za ním rozběhl a volá. Děkuji ti, careviči Ivane, budu ti věrně sloužit. A jak pak ti říkají? Mně říkají udatný bulat. Dobrá, půjdeme dobývat krásu nesmírnou. V tu chvíli právě vyšla krása nesmírná na zápraží. Sotva ji carevič spatřil, hluboko se uklonil a promluvil k ní laskavou řečí. Po silném moři připluli lodě. Třicet bohatýrů přijelo, aby se zasnou bylo s krásou nesmírnou, ti všichni se careviči Ivanovi posmívají. Dej pokoj, dřeváku vesnický. Co pak je taková krasavice pro tebe? Nestojíš ani za její malíček. Strkají se jeden přes druhého, aby mu krásnou nevěstu přebrali. To carevič Ivan nestrpěl. Mávl rukou, vznikla ulice, mávl druhou, vznikla ulička. Tu udatný Bulat uchopil krasavici za pravou ruku, posadil ji na koně, pak popadl careviče za levé rameno, posadil ho za krásnou panu, sám se chytil třmenu a rozjeli se z města, co koni síly stačili. Jeli dlouho a dlouho. Udatný Bulat si stáhl z prstu prsten, tajně ho schoval a řekl, jeď dál, careviči Ivane, vrátím se naspět, ztratil jsem prsten. Krása nesmírná ho začala přemlouvat. Neopouštěj nás, udatný bulate, dám ti svůj prstýnek. Ale udatný bulatý odpověděl. Kde pak, carevno? Mému prstenu se žádný jiný nevyrovná. Dala mi ho drahá matička a když mi ji dávala, říkala. Dobře, ten prsten opatruj a na svou matku pamatuj. I rozjel se udatný bulat zpátky a na cestě potkal velké vojsko, které je pronásledovalo. Celé je pobil, koněm udupal a pak dohonil careviče Ivana. Našel si prsten, udatný bulaté? Našel, kráso nesmírná. Tak jeli a jeli, až je stihla tmavá noc. Postavili bílý stan a krása nesmírná ulehla ke spánku. Udatný bulat spal na Prahu a carevič Ivan stál na stráži. Stál a stál, ale brzy ho přemohla únava, oči se mu klížily. Usedl vedle stanu a usnul bohatýrským spánkem. Najednou, kde se vzal, tu se vzal, přiletěl kostěj nesmrtelný a unesl krásu nesmírnou. Jenom stuha z copů zůstala na zemi. Za svítání se carevič Ivan probudil a co nevidí. Po kráse nesmírné ani potuchy jen její stužka leží na zemi. Hořce zaplakal, hlasitě zanaříkal, udatný bulat se probudil a ptá se. Proč pláčeš, careviči Ivane, proč naříkáš? Jak nemám plakat, někdo unesl krásu nesmírnou. Jak pak si tedy hlídal? No, hlídal jsem, ale spánek mě přemohl. Teď je pozdě bycha honit. Dobře vím, kdo to udělal, kostěj nesmrtelný. Tři roky musíme hledat jeho smrt. Kostějová smrt je ve vejci, to vejci v kachně, kachna v soudku a sud pluje po syném moři. Co dělat? Oba pobratimové se tedy vydali k synému moři. Šli den po dnu, týden po týdnu, měsíc po měsíci, kráčeli rok, kráčeli druhý. Sotva se vlekli, byli tak vyčerpaní, unavení a hladoví. V tom letěl jestřáb. Carevič Ivan popadl pevný luk. Hej, jestřábe, zastřelím tě a s ním. Nejez mě, careviči Ivane, v nouzi se ti budu hodit. Udatný bulat spatřil medvěda. Hej, medvěde, zabiju tě a sním. ním. Nejez mě, udatný bulate. v nouzi se ti budu hodit. Šli dál, došli až k Sinému moři a tu vidí, jak se na břehu zmítá štika. Už tě máme, Štikozubata, a teď tě sníme. Nejeste mě, mládenci, radši mě hoďte do moře, v nouzi se vám budu hodit. Náhle se Siné moře zakolébalo, voda se rozbouřila a zalila břehy. Přivalila se vysoká vlna a vyhodila na břeh dubový soudek. Přiběhl medvěd, zvedl soudek a udeřil, jí o zem, udeřil jím o zem. Soudek se rozsypal, vyletěla odtud kachna a vznesla se vysoko až pod oblaka. Najednou, kde se vzal, tu se vzal, přiletěl je střáb, chytil kachnu a roztrhl jí vejpůl. Z kachny vypadlo vejce a rovnou do moře. Tam je chytila štika, doplula k břehu a dala je careviči Ivanu. Ten je uložil do záňadří a zamířili ke kostěji nesmrtelnému. Přišli na kostějův dvůr. Tam je přivítala krása nesmírná, hořce plakala, careviče Ivana líbala, tiskla se mu grameni i udatného bulata objímala. Kostěj nesmrtelný seděl u okna. Jestli mi chceš unést krásu nesmírnou, careviči, pak si pamatuj, že neodjedeš živ vykřikl vstekle. Vždyť ty sám si mi unesl nevěstu. Carevič Ivan vyndal ze zánadří vejce a ukázal je Kostějovi nesmrtelnému. Co je tohle? Kostějovi se skalil zrak. Hned skrotl jako beránek. Carevič přendal vejce z ruky do ruky a vida. Hodil tak kostějem z kouta do kouta. Udatný bulat popadl vejce, a zmáčkl je. A to byla Kostějová poslední hodinka. Carevič Ivan a udatný bulaci vzali z konírny tři koně, na jednoho posadili krásu nesmírnou a vydali se na cestu. Jeli dlouho, předlouho, dostihla je tmavá noc. Postavili bílý stan, krása nesmírná spala ve stanu, carevič Ivan u Prahu, udatný bulat stál na stráži. O půlnoci přiletělo dvanáct holubic, udeřili křídly o zem a zvolali silnými hlasy: Udatný Bulaté a Careviči Ivané, zabili jste našeho bratra, unesli jste naši švagrušku, za to se nedočkáte štěstí. Až Carevič přijde domů, nechá si vyvést svého nejmilejšího psa. Ten se psovodovi vytrhne z rukou a Careviče roztrhá. A kdo tohle slyší a careviči poví, ten pokolena z kamení. Sotva to dopověděli a odletěli, přilétlo dvanáct vran. Nedočkáte se štěstí, mládenci. Až carevič přijede domů, rozkáže čeledníkům, aby vyvedli jeho nejmilejšího koně. Ten careviče ukope. A kdo tohle slyší a careviči poví, ten popás z kamení. Sotva dozněli jejich hlasy, připlazili se hadi. Carevič pohladí svou nejmilejší krávu a ta ho utrká, zasičeli. A kdo tohle slyší a careviči poví, ten skamení od hlavy k patě. Hadi se odplazili, ale udatný bulat stál u stanu a proléval hořké slzy. Brzy z rána za vyrazili dál. Za dlouho, za krátko, Přijel carevič domů, oženil se s krásou nesmírnou. Uplynul týden. Tu řekl carevič mladé ženě. Ukážu ti svého nejmilejšího psa. Udatný bulat si vzal meč a stoupl si na zápraží. Už vedou psa. Ten se vytrhl psovodovi a rovnou k zápraží, ale bulat mávl mečem a psa vejpul roztěl. Carevič se na bulata rozhněval, ale za staré služby mu ne mu odpustil, neřekl mu ani slovo. Druhého dne nařídil, aby čeledínové vyvedli jeho nejmilejšího koně. Kůň přetrhl provaz, vytrhl se čeledínovi a přímo k zlatému zápraží. V tom udatný bulat vytasil ostrý meč a utěl koni hlavu. Tu se carevič strašně rozhněval. Nakázal, aby bulata chytili a pověsili ale krása nesmírná to nedopustila. Na staré služby celý život nezapomínej. Kdyby nebylo bulata, nikdy bys mě nedostal za ženu. Třetího dne carevič rozkázal, aby mu přivedli nejmilejší krávu, ale udatný bulat i té utěl hlavu. Tehdy se carevič rozhněval víc, už nikoho neposlouchal, zavolal kata a nařídil mu, aby bulatovi srazil hlavu. Ach, careviči, careviči, když mě chceš dát popravit, to raději zemřu sám. Dovol mi jenom, abych ti o trojím pověděl. Vyprávěl Bulat, jak přiletělo dvanáct holubic, co říkali a skameněl po kolena. Vyprávěl o dvanácti vranách a skameněl po pás. Vyprávěl o dvanácti hadech a celý se proměnil v plačící bílý kámen. Marně plakal Carevič, marně proléval slzy, marně plakala krása nesmírná. Postavili bílý kámen do zvláštní světnice, každý den tam chodili a smutně plakali. Uplynulo mnoho let. Jednou Carevič slzel u bílého kamene a v tom slyší podivný hlas. Proč pláčeš a naříkáš, vždyť já sám se tolik trápím? Jak bych neplakal, věrného přítele jsem zahubil. Můžeš mě zachránit, careviči Ivane. Máš dvě milované děti. Odvěď je do hlubokého lesa, a je tam roztrhá dravá zvěř. Carevič se zarmoutil. Pověděl o tom kráse nesmírné. Tesknili, hořekovali, smutně si poplakali, ale pak zavedli milé děti do hlubokého lesa a tam je zanechali. Když se vrátili domů, vyšel jim vstříc udatný bulat. Ještě krásnější než dřív. Muž a žena ho objímají, radují se a přitom prolévají hořké slzy. Je vám líto, děti, vidíte. Je nám jich tuze líto, udatný bulate, ale aspoň máme před tebou čisté svědomí. Nenaříkejte dřív, než je čas, řekl Bulat. Pojďme do lesa, podíváme se, co se tam s dětmi děje. Šli do lesa a tu vidí, že děti spí pod keřem, matka medvědice je zahřívá teplým kožichem, liška od nich odhání mouchy. Děti jsou živy a zdrávy. Panečku a hned byla velikánská hostina, až se stoly prohýbaly. Trvala tři dny, tři týdny, tři měsíce. Byl tam blízko kopec, na tom kopci zvonec, na ten zvonec zvonili, pohádky je konec. No teda, to byla ale krásná Krásná. Pohádka. Až jsem tady za kamerou málem usl. teda. Tak jo, tak ti Helenko moc děkujeme. Ještě se rozluč. Tak se mějte všichni krásně a příště zase něco pěkného přečteme. Ahoj kamarádi lesní. A určitě nám napište, jak se vám pohádka líbila. Ahoj. Ahoj.